Takže ahoj lidi, já jsem Daby a dneska vás vítám u nové ochutnávky dubajské čokolády a jsou tu se mnou mý samovci Ríša a Hilda. Hello. Tak. Jdeme ochutnat. Je to z Egypta. A je, no to je z Egypta, jo no. No, vy to víme, já jsem to věděla. A to teďka... No a... Já to otevřu. Když to otevři. Vy už to tady hezky vidíte. No takže takhle, jdeme to otevřít. Jak takhle to vypadá a... Se to otevřít, no pojď. No. Hlavně, ať to vidíte ty. Tady to je... To je gold. Oh my god. Hej, čuchni se, jenom se čuchni. Taky zkusím. A pojď na video. Tohle je super. Tak počkejte, já to vyndám a každému ukrojím, nebo ukrojím. Tak můžem? Takže zlatý obal. Každý dostane nějakou část. No, zlatý obal. Takže ty tak. Takhle to vypadá, by the way. Tady máš. Oh my god. Tak, Adam, je to vyrobené z pistácie, to víte? No, negaci. Takže 3, 2, 1. No takže moje recenze, je to dobré, ale říkal jsem, že to bude upřímně lepší, takže 6 z 10 asi. Kolik Ríša? Já bych dal 8 z 10 a ta jak Damša. No. Já jsem dal 8,5. Nejdeš vidět. Já bych tomu dostala 10 z 10. 10 z 10. Takže zrovna teď se vám tady ukážu naše recenze a pokud v Egyptě vidíte nějakou takovou, nebo kdekoliv jinde takovou čokoládu, Kupujte. No aspoň víte, jak to chutná.